Vítám vás u lednového knihomola. Leden je můj nejoblíbenější měsíc, asi protože mám pocit, že začínám tak nějak od znova. No, kdybyste i vy chtěli začít od znova, tak doporučuji začít do toho, jak vypadáte. A tak jsem se zaměřila v lednu na styl, na módu, na ikonické návrháře a modelky. Našla jsem spoustu opravdu skvělých knih. V naučce v signatuře 646-648 se modní nadšenci můžou opravdu vyřádit. A já jsem část prosince strávila ve Španělsku. Nešlo přehlédnout, tak Španěle a Španělky vypadají za každého počasí, ve dne i v noci, šik upraveně. V ulicích Valencie nebo Barcelony neuvidíte žádný outdoorový oblečení, který patří na hory, žádný šustiákovky, který jsou za zenitem, žádný tepláky, který patří na doma nebo na zahradu, ale dá, že by to měl nějaký turista. Český. Tak já nepatřím mezi ty liberální typy, kteří říkají, ať si každý oblíká, co chce. Rozhodně ne, myslím si, že styl je důležitý a hodně o vás řekne, ale styl nemá co dělat se značkama, to si nepleťte. Ten, kdo nemá styl a vkus, tak toho ani značky nezachrání. Musíte zkrátka vědět, co vám sluší, a když to nevíte nebo si nejste úplně jistý, tak to se nic neděje. To zjistíte právě v těchto knížkách úžasných. A například třeba hnedka tady v téhle, která se překvapivě jmenuje Najdi svůj styl. Ta je moc hezká, moc úžasná, poradí vám, že nám i jak najít svoje dokonalý líčení, který k vám padne, všecko. A já už jsem se hodněkrát setkala s názorem, že móda je jenom pro ženy, a tak to vůbec není samozřejmě. Tady jsem našla průvodce stylem pro muže. Tady tahle ta knížka je moc hezká, je moc malá, najdete tam všechno, co potřebujete. Pak jsem našla teda samozřejmě i velkou. A tady tohle je opravdový gentleman, průvodce klasickou pánskou módou. Klasika je klasika. A všem pozor, ani smoking od Armaniho z vás gentlemana neudělá, když se chováte jako buran z Horní Dolní. A stejně tak můžete otevírat dveře, odsouvat židle, ale jestli máte flanelovou košili a mastný vlasy, tak vám to taky jako moc úplně nepomůže. Pánské prvky se můžou přenést i do ženských šatníků, to vypadá velice dobře, naopak, no, na to moc nejsem, ale zase proč ne. Tahle knížka se mi hrozně líbí, Because of Fashion se jmenuje, a najdete v ní spoustu fotek lidí, kteří mají opravdu styl, svůj vlastní, nic převzatýho. A každý k té fotce připojil nějakou hlášku, nějaký citát, který se mu s modou spojuje. A já jsem si tak říkala, co bych tam dala já, a asi by to bylo hrej si a zkoušej. Není to moc hlubokomyslného, ale je to ono. Líp to vyjádřit asi nedokážu. Pak jsou takové moje poučky, když se někam chystáte mezi lidi tam, kde je důležité nějak vypadat, do divadla nebo na pohřeb. Nezapomeňte, že vždycky je lepší vypadat víc nobl než míň. Když se mě vždycky někdo zeptal na otázku, není to moc, tak jsem většinou odpověděla, není. Není, co je moc. A když si nejste jistí, tak sundejte jeden doplněk, náramek nebo pásek, to většinou pomůže. A hlavně klasika, musíte se v tom cítit. Jak vám něco nepadne, tak je jedno, že je to z nejnovější kolekce Gucci. Tak jo, přeju vám stylový nový rok. Ahoj.